uklizeno, nazdobeno, vynadáno, napečeno. Nalito. Vánoční pohoda. Tak já běžím, mami. Synu, počkej, teď bude štědrý večer. Já vím, ale na mě čeká přítelkyně. No jo, ta tvoje Renata. Myslíš Aničku? No jo, promiň, mě se to úplně plete. Jsme spolu 4 roky. To my po 4 letech s tatínkem už jsme měli dům, zahradu, auto, 2 psy, infarkt, myokardu, chalu. No, právě proto musím běžet. Co, kam? No vykrás tu banku, za chvíli zavíraj. Ty si děláš furt ten legraci, táto, řekni mu něco. On spí. On furt jen spí. Obranej mechanismus. Cože? Nic, nic. Co to máš vlastně v tom batohu? Jen pár muffinů pro kámoše. To jsou ty, jak jsi včera pekl. Přesně ty. Tak já už... Snad ti nebude vadit, že ti tam jeden ubil. Jo, nic. Co? Co? No, s tatínkem jsme ochutnali. To ne. Ano, chtěli jsme vědět, jak jsi šikovnej v pečení, viď, táto? Jesus, proč? Proč? Vlastní matka a otec už ani nemůžou ochutnat pokrm vlastního syna. Mami, v těch muffinech je to... Ta ti určitě namluvila ta tvoje bobina. Odstřihnout rodiče, to já vím, jak tyhle holky fungujou. Řekla žena, která svoji matku vidí 1 za 3 roky. A dost, to s tím nemá vůbec nic společný. Lečo? Mami. Lečo s klobásou a kyselou okurkou. Já ti mám najednou takovej hlad. Jseš v pohodě? To snad ne. Prosím tě, ty to budeš vidět, jak se na tomhle pouštějí pohádky. Mami, to je bačkora. No, tady lens. Tlačítko play. No vidíš, Filipku, já tě nemít. No, tak já teda... Stejně skvělý, že tady s náma budeš na štědrý večer. Mami, nebudu. 3 měsíce to řešíme, nebudu. Promiň, odcházím. Ne, ne, počkej, ale Filipku, bez tebe to tady nebude ta vánoční pohoda. Je mi 25. No to my s tátou jsme 25 už měli. Prestižní stáže, úspěšný buziněs, založený firmy, výborný vztah s rodiči. Už nemůžu. No a taky milence, milenku, nemanželský dítě. Cože? Já už plácám. Já si najednou přijdu taková lehká. To je hajzlo tohle. Úplně se vzdáším. Aničko, Aničko, promiň, prosím tě, já ještě něco rychle dořeším s mámou. Pozdravuj Evičku. Prosím tě, promiň, jo? Hnedka. Taky, taky. Papa. Stejně skvělé, že jsi dorazil, Filipku. Mami. No bez tebe by to tady nebyla ta vánoční pohoda. Jaký má ta tvoje Anička vlastně příjmení? 4 roky. Šuláková. Anička Šuláková. Šuláková? Ano. No, tak to je... Jen to řekni. Co? To je... Co? To je bačkora? Tvoje nemanželská dcera. Tak, a je to venku. Mami, to jsou ty muffiny, veď? Co s nima? No, jak plácáš a přijde si lehká, vznáší se, tátu vyplo. No. No, je v nich tráva. Tráva. Ne, já umřu jako feťačka. Promiň, co to mění na faktu, že Anička Šuláková je moje nemanželská dcera? Co? Proč mi tohle děláte? Já slábnu! Stoupám, já odletím jako ta ženská v Harry Potterovi. Zabil mě můj vlastní syn Maurienou. Anička, je moje nevlastní ségra? A to jsem ani nezapálila, Františka! To vůbec není vánoční pohoda tohle! Synu, je mi to líto, chtěli jsme ti to říct. Jako, kdy? Za další 4 roky, nebo při svatbě, nebo na smrtelný posteli, táto tohle ti přece ale vůbec nemůže připadat norm. Já se Mami, co to děláš? Zapaluju Františka, aby byla vánoční pohoda! Bože. Tak hoř! Proč já?